Zdravím vás, přátelé. Chcete slyšet úžasný fakt? Nejvyšší socha na světě se nyní nachází v západní Indii a měří 180 metrů. Čtyřikrát více než socha svobody. Byla navržena podle jednoho ze zakladatelů Indie jménem Sardar Patel. Cílem bylo pomoci sjednotit zemi. Jmenuje se Socha jednoty. Je čtyřikrát větší než Socha svobody. Je možné ji vidět ze vzdálenosti 32 kilometrů. Víte, Bible říká, že v posledních dnech bude postavena veliká socha. Zůstaňte s námi, budeme o tom mluvit více v tomto vydání Zjevení pro dnešek. Dobré ráno, přátelé. Opět vás vítám u Zjevení pro dnešek. Všechno míří ke změně. Rád bych přivítal ty, kteří se dnes připojují u nás a z celého světa k naší speciální přednášce. Dnešní přednáška má název Klanění se šelmě. Je to první část dvoudílné série o mocnosti, kterou Zjevení nazývá šelmou. V další přednášce budeme mluvit o znamení šelmy. Velice důležité téma. Rád bych vás upozornil na naše stránky zjeveniprodnešek.cz. kde je možné si ke každé stránce stáhnout studijní materiál a taky je možné zažádat o zaslání knihy zdarma. Teď bych rád poděkoval těm, kteří nás kontaktovali z celého světa, aby nám řekli, že nás sledují. Dostali jsme e-mail od několika diváků v Japonsku a říkají, že sledují náš program. Stejně tak v Bulharsku, takže bychom rádi pozdravili diváky v Japonsku a Bulharsku. Také tu máme e-mail od Janet v Jižní Africe. Píše, věrně vás sledujeme a jsme těmito přednáškami velmi požehnáni. Lynn ze Švýcarska píše, chválíme Boha za tuto sérii, moc vám děkujeme. A také Jamie z Kalifornie, která hostuje Zoom skupinu v Moreno Valley v Kalifornii, píše, vychutnáváme si tyto přednášky a těšíme se na každou další lekci. Myslím, že teď vidíte jejich obrázek na obrazovkách. Takže chci pozdravit ty, co nás sledují v Jamieně Zoom skupině. Ještě jednou vás zdravím. Jsem rád, že se účastníte této velice důležité přednášky. Po přednášce budeme jako vždy odpovídat na vaše biblické otázky. Takže pokud máte biblickou otázku, můžete ji napsat do komentářů na Facebooku. Máme také studijní materiál k této přednášce. Jmenuje se Klanění se šelmě, stejně jako dnešní přednáška. Můžete si ho zdarma stáhnout na stránkách zjeveniprodnešek.cz. Jen klikněte na záložku přednášky a můžete si jej zdarma stáhnout. Dnešní knihou ke studiu, kterou vám zdarma nabízíme, je kniha s názvem Antikrist 666. Pokud byste ji rádi dostali, stačí kliknout na název této knihy vedle dnešní přednášky na stránkách Zjevení pro dnešek a vyplnit formulář. Teď chci pozvat pastora Daga, aby přišel dopředu. Rád by mu nechal co nejvíce času na toto velice důležité prorocké téma, na které jsem se velmi těšil. A vím, že mnoho z vás diváků se také těší na dnešní lekci, takže začneme modlitbou. Pane, jsme ti velice vděční, že se můžeme takto shromáždit, otevírat tvoje slovo a mluvit o událostech konce času. Když se díváme na to, co se děje ve světě, vypadá to, že se naplňují biblická proroctví. Modlíme se za tvého ducha, aby nás vedl a dal nám porozumění. V Ježíšově jménu. Amen. Amen. Děkuji, pastore Rossi. Pastor Ross se po přednášce ještě vrátí, abychom spolu odpovídali na vaše biblické otázky. Předpokládám, že dnes budeme mít zajímavé otázky, protože budeme mluvit o tom, kdo je šelma ze Zjevení 13 nebo Antikrist. Takže jděte na náš Facebook a pošlete nám vaše dotazy. Dnešní přednáška má název Klanění se šelmě. Když mluvíme o šelmě a o znamení šelmy, rozhodli jsme se vyjít do ulic. Myslím, že bude zajímavé zjistit, co běžní američtí občané říkají o tomto tématu. Kdo nebo co je antikrist? Pro mě je to sám Satan, nebo kdokoliv, kdo následuje jeho učení a jeho přesvědčení.
Antikrist je Satan, otec lží. Antikrist je skupina lidí, kteří buď nevěří v Boha, nebo vůči němu špatně jednají. Já myslím, že Antikrist je prostě, nevím, opak třeba zla, myslím. Nemyslím, že bychom měli za Antikristem hledat nějakého jednotlivce. Myslím, že se jedná o ducha Antikrista. Je tu jednotný světový systém, který se rychle přibližuje. Pod tímto celosvětovým systémem Antikrista nebudete moci kupovat, prodávat, jíst nebo cokoliv, pokud ho nepřijmete. Ale věřím, že Bůh se vždy postará o svoje lidi. Věřím, že Bůh bude mít nějaký podzemní zásobovací systém, kde se postará o své lidi. Dobře, máme tu několik zajímavých myšlenek o tom, kdo je šelma a kdo je antikrist. Půjdeme do Bible a jako obvykle si myslíme, že je dobrý nápad podívat se na příběh z Bible, abychom pochopili teologii a učení. Příběh, o kterém budeme uvažovat, najdete v knize Daniel. Někteří z vás si jistě pamatují, jak jsme studovali Daniele 2. kapitolu. Daniel vyložil králi Nabukadnezarovi sen o vysoké soše, která představila hlavní světové říše od doby Daniele do návratu pána a ustanovení jeho království. Daniel mu řekl, že hlava ze zlata představuje krále Nabukadnezara, ale dále se to už králi moc nelíbilo. Daniel pokračoval s výkladem a mluvil o pažích ze stříbra a řekl, po tobě povstane další království. Nabukadnezarovi se líbilo, že on je ta zlatá hlava, ale nelíbilo se mu, že jeho království nebude trvat. A tak začal přemýšlet, pokud zlatá hlava představuje Babylon, co kdybych udělal podobnou sochu, jako jsem viděl ve snu, ale byla by celá ze zlata. Možná bych mohl toto vidění nějak přemoci nebo překazit, aby Babylon mohl přetrvat navždy. Nevím, možná tuto myšlenku mu podsouvali někteří jeho mudrci, astrologové nebo čarodějové, ale nakonec to udělal. Postavil obrovskou sochu na pláni Dura v Babylonu a doufal, že takto spojí celou svou říši skrze společnou bohoslužbu. Měl v říši mnoho různých kultur, náboženství a národů a tak postavil tuto vysokou zlatou sochu. A Bible nám říká, že socha byla vysoká 60 loktů a široká 6 loktů. A mnoho hebrejských učenců říká, že když v hebrejštině máte zadanou šířku, ale nemáte hloubku, znamená to, že je stejná jako šířka. Což znamená, že její rozměry byly 60 na 6 na 6. A myslím, že to je velice zajímavé. Pak vydal příkaz, řekl, až uslyšíte hudbu při odhalení této majestátní sochy, která se leskla v zářícím slunci, každý padne k zemi a bude se klanět. Ale tím vznikl problém pro tři Hebreje, kteří patřili ke královu dvoru, protože existuje přikázání, které výslovně říká, nebudeš se klanět rytinám a sochám, to je modlářství. Ale král věděl, že někteří by mohli vzdorovat a tak řekl, kdokoliv by nepadl a neklanil se, bude ihned hozen do rozpálené ohnivé pece. Pec, kterou použili k odlití zlaté sochy, nebyla daleko, pravděpodobně ještě doutnala. A tak zahrála hudba a tito tři stateční Hebrejové, Hananiáš, Mišael a Azariáš, někdy zmiňovaní jako Šadrach, Mešach a Abednego, to jsou stejné osoby, se nepoklonili. Okamžitě ke králi přišli rádci, kteří řekli, všiml jsi, že někteří lidé neposlouchají tvé zákony a neklanějí se zlaté soše, kterou si vstyčil? Na to král rozkázal, přiveďte mi je, vyřídíme si to s nimi. Když viděl, že jsou to tito tři bystří, dobře vypadající hebrejští mladíci, o kterých v první kapitole řekl, že jsou desetkrát moudřejší než jeho rádci, nechtěl je popravit. Řekl, dám vám ještě jednu šanci. Možná jste neslyšeli rozkaz, možná jste ho nepochopili. Vím, že chaldejština je váš druhý jazyk a tak pro vás nechám zahrát tuto hudbu ještě jednou. Víte, ďábel chce, abychom udělali kompromis. Dá nám k tomu několik šancí, ale mládenci mu dali velice statečnou odpověď. Řekli, musíš nechat tu hudbu hrát znovu, protože my jsme rozuměli a my se nepokloníme. Řekli, vezmi na vědomí králi, odpověděl jeden z mladých mužů, nepíše se který, že tvé bohy ctít nebudeme a zlaté soše, kterou si vstyčil, se nepokloníme.
Když to král oslyšel, vybuchl zlosti. Rozkázal vojákům, aby rozpálili pec. Ale nejen tak, ale aby ji rozpálili 7x více, než kdy byla rozpálena. Pak vzal nejsilnější vojáky ve své říši, nedal z mladíků ani svléct oblečení, ale nechal je omotat lanem, až z nich byl zámotek z lana a řekl: hoďte je doprostřed toho rozpáleného pekla. V Bibli se dočteme, že pec byla opravdu rozpálená 7x více, než by měla být, protože když je vojáci šli vhodit do pece, schořeli. Dva vojáci vzali Šadraka za ruky a za nohy, rozběhli se a hodili ho tam, ale oheň byl tak žhavý, že oba vojáky zabil. Umíte si představit, že byste byli v druhé skupině vojáků? Nabukadnesar řekl další. To byl teda těžký úkol, ale oni uposlechli krále, rozběhli se, aby tam hodili dalšího z mladíků, ten dopadl doprostřed pece, ale vojáci přitom zemřeli. Byl bych velice vyděšen, pokud bych byl vybrán do třetí dvojice vojáků, kteří měli do pece hodit Mišaele nebo Azariáše, ale oni uposlechli krále, šli a hodili Azariáše do pece a zemřeli. Je zajímavé, že když Bůh udělal zázrak a převedl Izraelity přes Rudé moře, stejným zázrakem zničil jejich egyptské pronásledovatele. V Bibli se píše, že lvi, kteří nesežrali Daniele, sežrali ty, kteří ho obvinili. Je zajímavé, jak Bůh někdy v těchto příbězích o zázracích a soudu vyrovná účty. Pak se král podíval a řekl, copak jsme nehodili do plamenů 3 svázané muže? Nedopadli jen tak na okraj, a pokud uvažujete, jestli to bylo opravdu horké, nebylo to jako chůze po žhavém uhlí, když se předvádí triky. Tento oheň byl tak žhavý, že zabil vojáky, kteří je tam házeli. Ale pak se král podíval do ohně a řekl, copak jsme nehodili do plamenů 3 svázané muže? Jeho rádci odpověděli, jistě výsosti. A on na to, jenže já vidím 4 muže a rozvázané. Procházejí se v plamenech, vůbec nic jim není. A ten čtvrtý vypadá jako Boží syn. Tak, přátelé, můžete procházet ohnivými zkouškami za to, že v posledních dnech nebudete uctívat šelmu a její obraz. Ale Bůh zaslíbil, že Ježíš bude v těchto ohnivých zkouškách s námi. Myslím, že Hananiáš, Mišael a Azariáš četli zaslíbení v Izajáši, kde Bůh říká, půjdeš-li ohněm, já budu s tebou. A Ježíš skutečně šel do toho ohně s nimi a ochránil je. Jediná věc, která na nich schořela, byly lana, kterými je spoutali. A král Nabukadnezar zvolal, pojďte ven, Šadrachu, Šachu Abednego, řekl, není žádný bůh jako tento. A král vydal dekret, že nikdo nesmí mluvit proti Jehovovi. Vidíte, Bůh ten den na pláni Dura skrze Šadracha, Mešacha a Abednega uskutečnil svůj plán, který chtěl uskutečnit skrze židovský národ po 1800 let. Konečně se postavili a svědčili ostatním národům o Boží moci. A Bůh chce mít lidi, kteří budou dělat to stejné v posledních dnech. Takže budeme stát za Božím zákonem ve chvíli, kdy se všichni ostatní pokloní. A podívejte se na jejich odvahu. Když začala hrát hudba a všichni ostatní se poklonili, uvědomili si, že budou ti, co kazí atmosféru. Uvědomili si, že to rozzuří krále. Mohli ztratit svoji práci a svoje životy. Mohli si říct, zavážeme si teď tkaničku nebo si upravíme sami. Dáli. Nebudeme se klanět soše, jen se přihneme, abychom nebyli zapodívanou. Oni však vzpřímeně stáli, když se všichni ostatní poklonili. Nechtěli dokonce ani, aby to vypadalo jako, že dělají kompromis. Bůh potřebuje v posledních dnech takovéto lidi, kteří se budou držet přikázání, bez ohledu na to, co bude dělat většina. Takže s tímto malým úvodem můžeme přejít k našim otázkám. První otázkou je, jakou souvislost má náš příběh z Daniele 3 se zjevením? Dobře, pojďme do zjevení, do 13. kapitoly. Tato pasáž je o šelmě a o znamení šelmy. Budu číst většinu tohoto textu, můžete to sledovat. Zastavil se na mořském břehu. V tom jsem spatřil, jak z moře vystupuje šelma se 7 hlavami a 10 rohy. Na těch rozích měla 10 korun a na hlavách rouhavé jméno. Šelma, kterou jsem spatřil, byla podobná pardálu, ale její nohy byly jako medvědí a její tlama jako tlama lva. Dragý dal svou sílu, svůj trůn i velikou moc.
Jedna z jejich hlav vypadala jako smrtelně zraněná, ale její smrtelná rána se uzdravila. A celá země šla v úžasu za tou šelmou a lidé se klaněli draku, který dal té šelmě moc. Klaněli se i šelmě se slovy, kdo je podobný té šelmě, kdo s ní může bojovat. Dostala ústa, jež vedla pyšné a rouhavé řeči a byla jí dána moc působit 42 měsíců. Tady máme stanovený nějaký časový úsek. Ta ústa otvírala, aby se rouhala Bohu a urážela jeho jméno, jeho stánek i ty, kteří přebývají v nebi. Bylo jí dáno, aby svedla boj se svatými a přemohla je. Dostala moc nad každým kmenem, lidem, jazykem i národem. Budou se jí klanět všichni obyvatelé země. Každý jehož jméno není zapsáno v knize života Beránka, zabitého od stvoření světa. Má-li někdo uši, slyš. Kdo má jít do zajetí půjde. Kdo má být zabit mečem, ten mečem padne. Zde je zapotřebí vytrvalosti a věrnosti svatých. Potom jsem spatřil jinou šelmu, jak vystupuje ze země. Měla dva rohy jako beránek, ale mluvila jako drak. Dobře. Nejdříve bych rád na něco upozornil. Když mluvíme o šelmě v posledních dnech, ve zjevení 13 jsou ve skutečnosti dvě šelmy. Takže bychom měli v jistém smyslu říkat znamení šelem, protože zde jsou ve hře dvě šelmy. Teď se na chvíli zastavím. Řeknu vám, co tyto dvě šelmy představují a pak si to vysvětlíme podrobněji. Pavel v Bibli říká, stal jsem se snad vaším nepřítelem, když vám říkám pravdu? Dnes budu mluvit o některých těžkých věcech, které možná nejsou populární a každý bude zasažen jedním nebo druhým způsobem. Zjevení v těchto proroctvích mluví o hlavních náboženstvích v posledních dnech. Tato proroctví se dotýkají celé škály náboženství, od protestantismu v Americe až po katolicismus ve starém světě a také islám. A to by vás nemělo překvapovat, protože nejrozšířenější náboženství na světě je křesťanství, největší církev je římskokatolická církev, druhé největší je islám. Na světě jsou 2,2 miliardy křesťanů a asi 1,7 miliardy muslimů. Křesťané jsou do velké míry rozděleni, aspoň to tak bývávalo, na pravoslavné katolíky a protestanty. O všech těchto skupinách se mluví v tomto proroctví. Věřím, že ty dvě šelmy, o kterých se píše ve Zjevení 13, představují římský katolicismus, který má hlavní sídlo v Evropě, ale rozšířilo se po celém světě, a Spojené státy, které bývaly svého času baštou protestantismu pro celý svět. A mimochodem, nic z toho, co tu říkám, není nové. Já jsem si to nevymyslel. Toto je z velké části to, jak tomu rozuměli protestantští reformátoři. Takže projdeme si naše otázky, abychom zjistili, co o tom říká Bible. Otázka číslo 1. Jakou souvislost má náš příběh z Daniele 3 se zjevením? A ten obraz nechal zabít všechny, kdo se mu neklaněli. Takže znamená to, že v posledních dnech bude postavena veliká socha a každému bude řečeno, aby se k ní modlil? Nemusí tomu tak být. Nezapomeňte, že ve zjevení jsou použity symboly. V příští přednášce o tom budeme mluvit více, ale celé je to o uctívání. Povšimněte si ještě něčeho. V první knize Mojžíšovi máme dva bratry, Kaina a Abela. Oba uctívají Boha, jeden správně a druhý má člověkem vymyšlené uctívání, vlastní představu. Jeden při uctívání vyhlíží Boží milost, druhý se spoléhá na plody vlastní práce. Ten, který uctívá špatně, pronásleduje a zabíjí toho, kdo uctívá správně. Stejný scénář se bude opakovat v posledních dnech. Co je trojandělské poselství ze Zjevení 14? Pokud máte své Bible, otevřete si je ve Zjevení 14 a já vám řeknu, proč je tak důležité se na to podívat. Hned za slovy v 13. kapitole, kde se mluví o šelmě a znamení šelmy a o čísle šelmy, ke kterému jsme se zatím nedostali, následuje Zjevení 14. kapitola. A tam mluví o tom, co následuje bezprostředně zatím. A třeba ve verši 14 čteme toto. A hle, spatřil jsem bílý oblak a na tom oblaku seděl jakoby syn člověka. Na hlavě měl zlatou korunu. Tady máme obraz Ježíšova příchodu. Ale předtím, než Ježíš přijde, od 6. verše čteme, že tu budou tři andělé, kteří ponesou určité poselství světu a budou vybízet lidi, aby se navrátili k Bohu a vyvarovali se uctívání šelmy a jejího obrazu.
To je vlastně poselství, které vám předáváme právě teď. Chceme se podívat na ta tři poselství, které najdete ve Zjevení 14. První začíná od verše 7. Bojte se Boha a vzdejte mu chválu, neboť přišla hodina jeho soudu. Měli jsme lekci, která nám pomohla si uvědomit, že vstupujeme do poslední etapy v plánu spasení, ve které probíhá soud v nebi. Před druhým příchodem Krista musí proběhnout vyšetřování, protože ve zjevení se píše: Hle, přijdu brzy a má odplata se mnou. Takže aby mohla být dána odplata, když Ježíš přijde, musí být také soud ještě předtím, než přijde. Píše se tu: Klanějte se tomu, který stvořil nebe, zemi, moře i prameny vod. Všimněte si, že toto je výňatek ze 4. přikázání, kde se píše: V 6 dnech Hospodin učinil nebe i zemi, moře i prameny vod. Takže je to připomenutí, abychom se vrátili k Bohu Stvořiteli ve světě, kde většina lidí věří v evoluci. A také je to připomínka soboty. V tomto přikázání Bůh říká: Pamatuj, protože byla zapomenuta většinou křesťanských církví. Takže bude tady oživení původního křesťanství, které proběhne v posledních dnech. A je to celosvětové poselství, je to poselství o uctívání. Vznikne kontrast mezi těmi, kteří uctívají Boha a pamatují na sobotní přikázání, a těmi, kteří uctívají šelmu a zákony šelmy. Takže ještě jednou, zjevení je o tom, koho uctíváme. Půjde tady o otázku pravého a falešného uctívání. Přečtu přikázání o sobotě z Exodu 20, verš 8. V 6 dnech totiž Hospodin učinil nebe i zemi, moře a všechno, co je v nich, ale 7. dne odpočinul. Proto Hospodin požehnal sobotní den a posvětil jej, udělal jej svatým. Mnozí z Božího lidu se vrátí a budou rozpoznávat a uznávat věci, které Bůh prohlásil za svaté. A pak to pokračuje. Máme zde poselství druhého anděla, které říká: Za ním letěl druhý anděl se slovy: Padlo, padlo to veliké město Babylon, neboť napájilo všechny národy vínem svého vášnivého smilstva. Byl jsem přitom ve studiu, když vznikala tato fotka. Oblékli jsme tuto dívku jako babylonskou nevěstku ze Zjevení 17. A cítil jsem se opravdu špatně. Byla to milá křesťanská dívka a my ji takto nastrojili, abychom měli tyto obrázky. Ale zobrazuje to, co vidíme ve Zjevení 17. Babylon, matka nevěstek, je jakýmsi slepencem falešných náboženství, které vidíme v posledních dnech. Budeme o tom mluvit více. Máme celou přednášku o 17. kapitole Zjevení. Takže zde máme varování před Babylonem, tímto falešným náboženstvím, a Boží lid je volán, aby vyšel z Babylonu. A pak přichází poselství třetího anděla. Klaní-li se někdo šelmě a jejímu obrazu a přijímá-li její znamení na čelo nebo na ruku, i ten bude pít neředěné víno Božího hněvu, které je vlito do kalichu jeho rozhodlení. To, co zde čteme, je jedno z nejděsivějších prokletí v Bibli. Je to tady v kapitole 14. Je vysloveno proti těm, kteří uctívají šelmu a její obraz a kteří přijímají její znamení. A tak nutně potřebujeme vědět, co tyto věci jsou, přátelé, protože Bůh nám říká, že v posledních dnech to bude ten největší klam. Všechno to bude vypadat jako opravdové uctívání Krista, ale ve skutečnosti to bude falešné uctívání. Co se stane potom, co budou tato poselství hlásána světu? A hle, spatřil jsem bílý oblak a na tom oblaku seděl jakoby syn člověka. Takže toto jsou poselství, která budou zvěstována světu před Ježíšovým příchodem. Mimochodem, tato poselství se hlásají světu právě nyní, a to nejenom tímto programem, ale děje se to po celém světě. Takže mluvíme o znamení šel. Už jsme se dozvěděli, že ve Zjevení 13 se mluví o dvou šelmách. Co jsou tyto šelmy? Jedná se o nějaké příšery, které se v posledních dnech budou plížit po světě? Pokud byste hledali na internetu, moc vám to nedoporučuji, ale pokud napíšete třeba Antikrist nebo Šelma, najdete tam vyobrazeny všechny možné příšery a ďábelsky vypadající potvory a lidi posedlé démony. Ale nejedná se o nic takového. Nechme Bibli, ať vysvětluje sama sebe. Co představují šelmy? Podívejme se do Daniela 7. Když se ve Zjevení mluví o šelmách, je to obraz převzatý z Daniele, kde jsou zmíněny šelmy, když se mluví o národech. Daniel 7:17. Ty čtyři obrovské šelmy jsou čtyři králové nebo království. Ta čtvrtá šelma je čtvrté království na zemi. Takže co šelmy představují? Už jsme o tom dříve mluvili. Znáte to. Když se řekne orel, kterou zemi máme na mysli? Spojené státy. Pokud řeknete drak, myslíme na co? Na Čínu.
A tak to používáme i dnes. Medvěd představuje Rusko. Podívejte se do Daniele 8.20. Ten dvourohý beran, jehož si viděl, jsou králové Médie a Persie. Jeden roh byl o trochu menší než druhý. Menší byly Médové, větší Peršani. Bradatý kozel je další šelma zvíře, které se ukázalo. To je král Řecka. Dobře, takže když mluvíme o šelmách v posledních dnech, mluvíme o mocnostech. Ale zde se nejedná jen o politickou mocnost, protože tato vyžaduje uctívání, takže v posledních dnech tu máme nábožensko-politickou mocnost. Jak Bible popisuje tuto šelmu? Píše se tu, v tom jsem spatřil, jak z moře vystupuje šelma. Podívejme se teď do 13. kapitoly Zjevení. Říká se tu, že Jan viděl šelmu vystupující z moře. Ve Zjevení 17 se dočteme, že moře symbolizuje množství lidí a národů. Jedná se tedy o hustě obydlenou oblast světa. Tato šelma povstane z hustě obydlené civilizované části světa, kde je množství lidí, národů a jazyků. A to moře je jaksi rozbouřené, když tato šelma povstává. A jak tato šelma vypadá? Má 7 hlav a 10 rohů. Podobnou šelmu už jsme viděli v Danieli a také ji najdeme ve Zjevení 12. Na těch rozích měla 10 korun. Římská říše se rozdělila na 10 království ovládaných nejprve krály. Dnes již většina z nich nemá krále. A na hlavách rouhavé jméno. Rouhá se Bohu. Šelma, kterou jsem spatřil, byla podobná pardálu. Podívejte se, tato šelma je jako slepenec s šelem z Daniela 7. kapitoly. Píše se tam o lvu, medvědu, pardálu a o děsivé a hrozné šelmě. Tady je šelma, co vypadá jako pardál, nohy má jako medvěd, tlamu jako tlamu lva a píše se tu, drak jí dal svou sílu, svůj trůn i velikou moc. Někdo může říct, no jo, v Danieli je to lev, medvěd, pardál a Řím. Ale tato šelma vypadá opačně. Je tu šelma, pardál, potom medvěd a lev. Proč je to tak? Je to proto, že když má Jan toto vidění, dívá se na tyto království pospátku, zatímco Daniel se díval dopředu, takže oba je prorocky vidí v historicky přesném pořadí. Jaká to jsou království? Lev je samozřejmě Babylonie, medvěd je Medopersie, čtyřhlavý pardál je Alexandr a po jeho smrti jeho 4 generálové. Tedy máme tu dáno asi 8 kritérií jako identifikátory, abychom určili, co je tato šelma. Kdybych vám řekl, abyste si sestavili tajné heslo pro váš počítač, ale mohli byste použít pouze jednu číslici, kolik byste měli možností? Pokud byste používali čísla, měli byste 10 možností, 0 až 9. Jedna číslice, že? Pokud bych vám řekl, abyste použili dvě čísla, tak by vám značně přibylo možností, až na 100, tedy 99. Tři číslice by vaše možnosti opět zvýšily. Kdybyste měli osmimístný kód, tak by pro mě bylo velice těžké uhádnout vaše heslo. Tedy budeme teď hledat 8 kritérií, které když všechny zapadnou, tak nám pomůžou bez jakýchkoliv pochyb identifikovat tuto šelmu, o které mluví toto proroctví. Takže, co se o ní říká, zopakuji to. Povstává z moře. Moc a sílu získala od draka. To byla římská říše nebo ďábel, který skrze ní vládl světu. Je to celosvětová moc, globální mocnost. Je vinna rouháním. Vládne 42 měsíců, máme zde časový úsek. Měla smrtelnou ránu, která se uzdravila. Pronásledovala Boží svaté, je to pronásledující moc. A má tajemné číslo, které nám má pomoci rozpoznat. A to číslo je jaké? 666, správně. Dobře, chci zmínit, že to, co vám říkám, není nic nového. Tento názor sdíleli všichni protestantští reformátoři. Zopakuji to i později, protože ne každý se dívá na všechny díly. Martin Luther, John Calvin, John Wesley, Charles Spurgeon, Zwingli, Melanchthon, Tyndale, Whitfield, Cramer a další. Mimochodem, většina z nich byli katoličtí kněží, kteří se snažili reformovat svoji církev. Poslechněte si, co říkali. Martin Luther, který byl katolický kněz a chtěl reformovat svou církev, když četl Bibli, řekl, to je naše církev. Naše církev je šelma. Podle epištol svatého Pavla, svatého Petra a svatého Judy je vláda Antikrista, která byla předpovězena a popsána v Bibli papežství. To je učení Martina Luthera.
Luthera. Je to z knihy History of the Reformation. Tady je citát od Kalvína. Byl to velký presbyteriánský vůdce. Většina baptistů jsou také kalvinisti. Jaké bylo jeho učení? Někteří lidé si o nás myslí, že jsme příliš přísní a kritičtí, když nazýváme římského pontifika, tím myslí papeže, antikristem. Mimochodem, Kalvín byl katolický kněz, který skončil jako reformátor, protestoval proti tomu, co se dělo. Ale ti, kteří si to o nás myslí, si neuvědomují, že stejné obvinění kladou i proti samotnému Pavlovi, podle kterého mluvíme a jehož jazyk jsme přijali. Můžu krátce ukázat, že Pavlova slova z 2. Tesalonickým 2. kapitoly není možno vyložit jinak než tak, že se vztahují na papežství. Takže všichni ti to takto mluvili. Moc o tom dnes neuslyšíte, protože je to politicky nekorektní, ale to je to, co si reformátoři mysleli. Měl bych tady podotknout, že v mnoha různých církvích jsou skvělí lidé. Budu zde mluvit o Americe v proroctvích a přitom jsem lojální Američan. Jsem šťastný, že mám tu přednost být občanem této země, ale budu mluvit o Americe v proroctví a budoucnost není lichotivá. Chodil jsem na 2 různé katolické školy, vyrůstal jsem s katolickými přáteli, ale budu mluvit o katolicismu, budu mluvit o protestantismu. Aby bylo jasno, ve všech těchto různých církvích jsou dobří lidé, kteří jistě jednou budou v nebi. Ale teď vám musíme říct, co Bible říká, takže doufám, že to zvládnu říct milosrdně. Mimochodem, nevím, jestli jsem pozdravil naše přátele. Víte, hned na druhé straně parkoviště máme spoustu našich členů, kteří se shromáždili ve sboře Granite Bay Hilltop. Chceme vám říct, že víme, že jste tam. Bůh vám žehnej. Vím, že mnozí další lidé nás sledují na 3ABN, AFTV a na internetu, ale chtěl jsem pozdravit náš místní sbor. Přednášky natáčíme zde ve studiu kvůli konzistenci programu. Takže přejdeme k otázce číslo 5. Podíváme se na jednotlivá kritéria, takže vydržte. Tato šelma povstala z moře. Co v Bibli symbolizuje moře nebo voda? Četli jsme to ve Zjevení 17.15. Vody, které si viděl, jsou lidé a zástupy, národy a jazyky. Anděl nám řekl, co tento symbol představuje. Povstalo papežství z centra hustě obydlené oblasti? Ano, římská říše byla centrem civilizace. Vedly tam všechny cesty a byla jádrem této oblasti. V porovnání se Severní Amerikou a dalšími zeměmi to byla velice hustě osídlená oblast. Byla to rozvinutá civilizace. Otázka 6. Kdo dal šelmě svou sílu a své místo? Píše se tu, drak jí dal svou sílu, svůj trůn i velikou moc. Teď bych chtěl, abyste pochopili, kdo je drak. Víme, že drak představuje Satana, ale Satan pracoval skrze konkrétní království. Když se podíváte do Zjevení kapitoly 12, píše se tam, že drak se snažil sežrat dítě Ježíše, když se narodil, ale byl vytržen k Bohu a jeho trůnu. Jaký národ Satan použil, když se pokusil zničit Ježíše, když byl malé dítě? Heroda, působícího skrze římskou moc. Takže mluvíme o tom, že ďábel pracoval skrze římskou moc. On je ten, kdo dosadil nebo dává tuto moc, tuto pozici papežství. To je taky důvod, proč se to jmenuje římskokatolická církev. Je to proto, že vyrostla právě tam, v Římě. Uvažovali jste někdy, jak se vedení křesťanské církve dostalo z Jeruzaléma do Říma? Sice vyslali mnoho křižáckých výprav, aby se dostali zpět, ale nikdy se to nepovedlo. Ale je tu něco, co bylo uděláno záměrně. Drak ve Zjevení 12 je ďábel působící skrze pohanský Řím. Pohanský Řím je Řím ovládaný císaři. Není to Řím pod vládou papežů. Takže se tu říká, že drak, pohanský Řím, dal šelmě svou sílu, svůj trůn i velikou moc. A toto se historicky přesně naplnilo. Povšimněte si té veliké změny. Ďábel se celé roky snažil zničit křesťanství skrze útlak. Víte, jedny z nejhorších pronásledování byly v době Nera a Diokleciána. Velmi intenzivní to bylo v průběhu 10 let od roku 303 do roku 313. Jistě jste o tom slyšeli, jak křesťané byli v Koloseu předhazováni lvům, byli upalováni, zašíváni do kožených pytlů a trháni zvířaty. Bylo to strašné, co dělali. Dávali je do dolů v severní Africe, kde se udřeli k smrti. Pokud navštívíte některý z těchto starých dolů v severní Africe, kde byli křesťané trestáni za svou víru, najdete na stěnách těchto dolů nápisy Vida, Vida, Vida. Máme život. I přes jejich útlak a utrpení měli život. Podívejte se do katakomb pod celým Římem. Bylo to nelegální náboženství. Nazývali to religio illicita, zakázané náboženství. Šli se svým náboženstvím do podzemí. Ale církev stále rostla.
Čím více křesťany pronásledovali, tím více jich bylo. Lidé viděli tyto křesťany v Koloseu umírat s vírou, umírali s odvahou, umírali se zpěvem. A tak si říkali, tito lidé mají něco, co naše náboženství nenabízí. Proto křesťanství rychle rostlo. A tak si ďábel řekl, musíme přejít na plán B. Plán A nefunguje. Čím více pronásledujeme křesťany, tím více rostou. Kolem roku 300 přišel římský císař, který se jmenoval Konstantin, někdy nazýván Konstantin Veliký. A ten si řekl, křesťané vlastně nikomu neubližují a jeho vlastní matka se dokonce stala křesťankou. A jsou to celkem milí, míru milovní lidé. Teď na nás útočí nepřátelé zvenčí a tak bychom se mohli usmířit s křesťany. V podstatě legalizoval křesťanství. Udělal jednu věc. Když bojoval v bitvě u Milvijského mostu s Maxentiem, tvrdil, že měl vidění. Viděl znamení kříže a vysvětlil si to tak, že nyní má bojovat pod vlajkou křesťanství, protože Řím měl celý panteon bohů a Konstantin tuto bitvu vyhrál. A tak se křesťanství stalo z ničeho nic velice populární, protože pokud bylo populární v paláci, chtěl být křesťanem každý, ale místo toho, aby se to stalo požehnáním, stalo se to prokletím. Totiž po celém Římě byli nejrůznější kněží, kteří uctívali pohanské bohy a když zjistili, že císař legalizoval křesťanství, řekli si, ale jo, i my můžeme být křesťany. Nechali si spoustu svých zvyků, ale zdánlivě řekli, budeme křesťany. Vzali některé pohanské chrámy a začali jim říkat kostely. A po celém Římě byly sochy Jupitera, Apolla, Merkura a Venuše. A oni si říkali, co budeme dělat s našima sochama? Někteří křesťané začali dělat kompromisy, říkali, nechceme přece dráždit všechny tyto pohany, mohli bychom do církve získat více pohanů, pokud jim dovolíme přejmenovat jejich sochy. A tak začali svoje modly pojmenovávat. Petr, Jakub, Jan a Marie začali se modlit k těmto sochám svatých, ale Bible to velice jasně zakazuje, jak jsme viděli v dnešním příběhu. A skončilo to jakýmsi koktejlem. Byl to guláš křesťanství a pohanství. Tedy při legalizaci křesťanství ďábel dokázal způsobit více škod zevnitř, protože se z nenadání vloudily všechny tyto kompromisy. Nestalo se to přes noc. Dělo se to postupně, ale opravdovým obratem bylo přinejmenším zdánlivé obrácení Konstantina. Sice až do své smrti nebyl ani pokřtěn, ale všechno se začalo měnit. Zde je citát Zabotové historie Říma, strana 236. Samozřejmě Bible končí zjevením, takže abychom viděli naplnění zjevení, je nutné se podívat do historie, že? Takže se podívejme do římské historie. Tady je Abotova historie Říma, strana 236. Přesunutí císařského sídla do Konstantinopole. Podle Konstantina, bylo smutnou ranou pro prestiž Říma. Římané si řekli, člověče, stěhují vládu mimo město, co se bude dít? Ztratíme naši prestiž. Ale v té době by se dal předpokládat rychlý úpadek, ale rozvoj církve a vzrůstající autorita a moc římského biskupa, tedy papeže, mu dala nový život a udělala z něj znovu hlavní město. Tentokrát náboženské hlavní město civilizovaného světa. Na posloupnost císařů navázala posloupnost římských pontifiků, neboli papežů. Když Konstantin opustil Řím, předal svůj trůn. Tak nám to říká historie. V podstatě řekl, podívej, dám ti svůj palác, dám ti svůj trůn, svou armádu a stěhuji se pryč z města. Zde je přesun moci z pohanského Říma na papežský Řím a přejítí z politické mocnosti na nábožensko-politickou mocnost. Toto je velice jasný posun, který můžete najít v historických knihách. Píše se tu, že šelma dostává moc. Nezapomeňte, šelma neznamená příšeru, ale politickou moc, náboženskou moc. Dostala svou sílu, svůj trůn i velikou moc od Říma. V této chvíli církev přestala být pouze náboženstvím, ale stala se vládním orgánem, protože římský císař, v tomto případě to byl Justinián, dal papeži armádu, aby prosazoval náboženství. Takže se přechází od svobodného náboženství k politicko-náboženské mocnosti. Jak daleko dosahuje vliv této šelmy?
Celá země šla v úžasu za tou šelmou. Současný papež František je jeden z nejpopulárnějších papežů. Cestuje po celém světě a je jednou z nejuznávanějších osobností světa, takže je to globální mocnost. Dostala moc nad každým kmenem, lidem, jazykem i národem. Slovo katolický ve skutečnosti znamená všeobecný, celosvětový. Není nic špatného na slově katolický, ale říká se, že to je všeobecná církev. A to je nepochybně jedna z největších křesťanských církví na světě. Jejich struktura má pouze 5 úrovní, ale jsou schopni spravovat své mezinárodní operace. Je to jedna z nejbohatších organizací na světě, protože vlastní nejdražší nemovitosti. Víte, katolická církev Vatikán má vlastnická práva na nemovitosti po celém světě. Kněží a jezuité byli často první v nově obydlených územích a získali nejlepší místa ve městě. V centrech měst, pokud cestujete Jižní Amerikou, tak v centru města vždy mají náměstí a kostel. Vlastní spoustu nemovitostí. A to nezmiňuji všechno zlato a stříbro, které je v relikviích a sochách po celém světě. Je to velice bohatá organizace. V posledních letech museli zaplatit spoustu peněz na žalobách, o kterých jste pravděpodobně slyšeli. Co vyšlo z úst šelmy? Tady to začíná být poutavé. Ta ústa otvírala, aby se rouhala Bohu a urážela jeho jméno. Rouhání je, když se člověk staví do pozice Boha, přivlastňuje si výsady a práva, která náleží Bohu. Bible říká, že rouhání je, když tvrdíte, že máte práva jako Bůh, nebo že byste měli být uctíváni jako Bůh. 2. Tesalonickým 2:4 říká, toto je verš, kvůli kterému si hodně lidí myslí, že chrám v Jeruzalémě bude obnoven, který se postaví na odpor a povýší se nade všechno, čemu se říká Bůh a co se uctívá. Usadí se dokonce v Božím chrámu a bude se vydávat za Boha. Nevím, jestli vidíte ten obrázek ve videu. Toto je papež František. Je to jeden z nejpokornějších papežů. Nerad se dává na tomto trůnu, protože na tomto trůnu vlastně sedí mezi dvěma cheruby, což je podle Bible Boží místo. Na takové slitovnici se Bůh zjevoval svému lidu mezi dvěma cheruby. Tedy František se snaží vyhnout některým výstřednostem jiných papežů. Ale stále je to místo, které zastávají. Oni tvrdí, že sedí nad Boží církví. Židé řekli Ježíši, nechceme tě kamenovat za dobrý skutek, ale za rouhání. Toto je biblická definice rouhání. Jsi člověk a děláš ze sebe Boha. Takže když se člověk staví do pozice, která ve skutečnosti patří Bohu, tak to Bible nazývá rouhání. Teď tu máme několik vyjádření samotné katolické církve. Posuďte sami. Zastáváme na této zemi místo všemohoucího Boha. To je papež Leo VIII. Když člověk řekne zastáváme Boží místo, když lidé přicházejí a klaní se a líbají ruku nebo nohu člověka, začíná to vypadat jako, že je tento člověk zbožňován. Nemyslím si, že by se s jakýmkoliv člověkem mělo zacházet jako s Bohem. Ježíš řekl, přišel jsem k vám jako ten, co slouží. Řekl, jako jsem já umyl nohy vám, máte i vy mít nohy jeden druhému. Takže křesťanští vůdci by měli zaujímat pozici pokory, ne se snažit být nápadní vyzdobení zlatem, perlami nebo drahými robami. Znalci písma a farizeové se ale začali dohadovat, co je zač, že se tak rouhá, kdo jiný může odpustit hříchy než samotný Bůh. A měli pravdu. Podle Bible může pouze Bůh odpouštět hříchy. Měli s Ježíšem problém, protože ho neuznávali jako Boha. Ježíš říká, já mohu odpouštět hříchy. Syn člověka má na zemi moc odpouštět hříchy. To je Marek 2. kapitola. Takže jedno z kritérií říká, že šelma bude vést rouhavé řeči. To znamená, že si bude přivlastňovat mimo jiné privilegium odpouštět hříchy. Pojďme zjistit, jestli je to pravda. Toto je z knihy Dignities and Duties of the Priest, svazek 12. stránka 27. Bůh sám je povinen řídit se soudem svých kněží a buď neodpustit nebo odpustit podle toho, jak oni, kněží, odmítnou nebo dají rozřešení. Rozhodnutí kněží předchází jako první a pak Bůh to potvrzuje, schvaluje. Tady je v podstatě řečeno, že kněz rozhoduje, komu bude odpuštěno a Bůh musí jednat podle kněží. Toto je podle Bible rouhání. Když člověk řekne, já mám moc odpouštět hříchy, pouze Bůh může odpouštět hříchy. Jak dlouho bude tato první šelma vládnout?
Je zde časový úsek. Píše se tu, a byla jí dána moc působit 42 měsíců. V předchozích lekcích jsme se dozvěděli, že v proroctví se den rovná roku. Právně uznaná nadřazenost papeže začala v roce 538. Povšimněte si tento rok. 538. Když vešel v platnost dekret císaře Justiniana, který ustanovoval římského biskupa nad všemi církvemi. Vidíte? Toto rozhodnutí udělal římský císař, ne Bůh. Římský císař si řekl, chtěl bych mít vedení církve trochu blíž, abych na něm mohl dohlížet. Nechci koncily v Jeruzalémě nebo někde v Alexandrii. Vedení bude tady a já ustanovuji římského biskupa jako novou hlavu církve. Dám mu armádu, aby prosazoval své edikty. A to se stalo. Měl být určovatelem nauk a nápravcem kacířů. Toto vše bylo ustanoveno pohanským římským císařem, ne církví. Virgilius pozvednul papežskou stolici v roce 538 našeho letopočtu pod vojenskou ochranou Belisaria. Takto se to stalo. Takže poznačte si rok 538. Tehdy se církev stala nábožensko-politickou mocností, věci se změnily. Co se stalo se šelmou po uplynutí 42 měsíců? Teď použijeme den za rok. Ale mimochodem, toto je číslo, které se v proroctví opakuje. Najdete ho v Danieli, ve Zjevení, najdete ho v Královských, najdete ho v učení Pána Ježíše. Je to 3,5 roku. 7 je pro Boha dokonalé číslo. Polovina ze 7 je 3,5 roku. 7 je dokonalý kompletní cyklus. 3,5 roku je přerušení střih. Představuje to v Bibli útlak, potíže. Něco takového. Ježíš učí 3,5 roku, pak je ukřížován. Je tu 3,5 roku Eliáše a pak nám je řečeno, že od Boha z nebe přichází oheň. Učedníci kázali 3,5 roku a pak je kamenován první mučedník Štěpán. Tedy po tomto časovém úseku se něco stane. Obvykle potom nastává nějaké soužení nebo velká změna moci po 3,5 letech. 3,5 roku je čas, to je 1 rok. Časy, to jsou 2 roky, 2 znamená 2, tedy 1 plus 2. A půl času. 3,5 roku. To je čas, časy a polovina času, to je fráze z Daniele. 42 měsíců nebo 1260 dní, toto je stejný časový úsek. Mimochodem, židovský měsíc má 30 dní. 42 měsíců je 1260 dní. Můžete si to velmi rychle zkontrolovat na kalkulačce. Takže co se stane po 1260 dnech, nebo je to 1260 let? Den v proroctví představuje co? Je to rok. Jedna z jejich hlav vypadala jako smrtelně zraněná, ale její smrtelná rána se uzdravila. Celá země šla v úžasu za tou šelmou. Takže je nám tu řečeno, že po 1260 letech tato šelma obdrží něco, co bude vypadat jako smrtelná rána. Tady to máte 42 měsíců, 1260 let, den za každý rok, Ezechiel 4:6. Takže pokud začneme rokem 538, dostaneme se k roku 1798. Co se v tomto roce stalo? Přesně to, co Bůh předpověděl. Víte, kdo byl Napoleon? Jsem si jistý, že už jste toto jméno slyšeli. Dělal věci, kterých se nikdo jiný neodvážil. Zrození ateismu začalo ve Francii. A byl to rok 1798, kdy Berthier vstoupil do Říma. Jako záminku použili vraždu Francouze, která se stala v Římě, a svrhnul papežskou vládu. Poprvé po 1260 letech ztratili svou autoritu a ustanovil novou sekulární vládu. Do tohoto bodu každý král a vůdce v Evropě nemohl dělat nic bez autority a podpory církve. Hráli jste někdy šachy? Jaká figurka je hned vedle krále a královny? Biskup, znám jako střelec. Protože takto v Evropě fungovalo. Bez schválení nemohli dělat nic, pokud papež řekl, já toto nařízení nepodporuji. Víte, proč se církev v Anglii otrhla od římské církve? Protože papež neschválil rozvod Jindřicha VIII. A tak se otrhnul a vytvořil anglikánskou církev. Mimochodem, nedávno se znovu sjednotili, což je podle mě další prorocký milník. Budeme o tom mluvit později. Ale až do tohoto bodu nemohli dokonce ani králové dělat nic bez podpory církve, dokud jí Napoleonův generál nedal v podstatě smrtelné zranění. Kdo vede do zajetí, půjde do zajetí. Kdo zabije mečem, musí být mečem zabit. Tak papeže zajali, odvedli ho do Valence a tam v zajetí zemřel. Od té doby ztratili všechen svůj politický vliv nad evropskými zeměmi až do doby po první světové válce.
Píše se tu, římská otázka se stala dnes v noci minulostí a Vatikán se usmířil s Itálií. Toto je ze San Francisco Chronicle z 11. února 1929, když připojili své podpisy k památnému dokumentu, uzdravili ránu. Takže v roce 1929 byla vyléčena rána z politického hlediska. Ale stále zůstává velká rána. Papež František často mluví o ráně, která je v rozdělení mezi katolíky a protestanty, nebo pravoslavnou církví. A víte, co se dnes děje? Papež František je více jak kterýkoliv jiný papež rozhodnutý uzdravit tuto ránu a znovu sjednotit církev s protestantskými církvemi. Probíhají společná přijímání. A toto je další věc, která je předpovězená v proroctví a papež dokonce používá stejný jazyk. Uzdravit ránu. To je termín používaný v Bibli. Ale její smrtelná rána se uzdravila. Celá země šla v úžasu za tou šelmou. Zjevení 13.3. Papežství získalo celosvětový vliv a prestiž. V roce 2015, když papež František přijel do Spojených států, jel na všechna místa, kde v minulosti sídlila naše vláda. New York, tam byl náš první kapitol, Philadelphia, Washington DC, vystoupil v sídle OSN, promluvil na společném zasedání kongresu. Amerika byla založena jako protestantská země, ale věci se opravdu změnily. Dříve na nejvyšším soudu byli pouze protestanté, dnes tam není ani jeden. Věci se opravdu změnily. A nyní, během tohoto vysílání, to vypadá, že jsme si zvolili katolického prezidenta. Myslím, že z prorockého hlediska vstupujeme do velice zajímavého a vzrušujícího období, přátelé. Takže, je šelma náboženská nebo politická moc? Dozvídáme se, že je to politická i náboženská mocnost. A nechává zabít všechny, kdo se obrazu šelmy neklaní. Takže je to náboženská a politická moc. Víte, že nejmenší země na světě je Vatikán? Možná o tom budu mluvit více v další přednášce. Má pouze asi 1000 obyvatel a 44 hektarů území a přesto má velvyslance po celém světě. Papežovi bylo umožněno, aby mluvil v OSN. Pastoru Dagovi nedovolí promluvit v OSN. Proč je mu ano? Protože je politickým vůdcem. To je třeba si uvědomit. Jak se bude šelma chovat ke svatým? Bylo jí dáno, aby svedla boj se svatými a přemohla je. Splňuje katolická církev tato kritéria? Byla pronásledovatelem v období 1260 let? Ano, byla. Víte, respektuji papeže Jana Pavla II. On toto uznal při 2000letém jubileu. Řekl, musíme se omluvit za hříchy inkvizice a za všechnu krev, která byla prolita. Jeho vyjádření bylo velice opatrné, ale učinil to prohlášení. Bylo jí dáno, aby svedla boj se svatými a přemohla je. V době temna mezi lety 538 a 1798 bylo prolito více krve ve jménu Boha než kdykoliv v historii. Odhaduje se, že v té době zemřelo kolem 30 až 50 milionů lidí, křesťanů, židů, kvůli inkvizici a pronásledování církví. Britský historik Edward Leakey napsal, toto je z knihy The History of the Rise of the Spirit of Rationalism in Europe. To, že římská církev prolila více nevinné krve než jakákoliv jiná instituce, která kdy byla na zemi, nespochybní žádný protestant, který má kompetentní znalost historie. Já a Karen jsme byli před pár lety ve Španělsku. Myslím, že to bylo v Toledu nebo v jiném městě a byli jsme se podívat v obchodě s kuriozitami a tam nám řekli, chtěli byste vidět mučírnu, měli tam ceduly 3 pesety za prohlídku mučírny. Tak jsme si řekli, dobře, podívejme se na mučírnu. Šli jsme dolů chodbou do žaláře a pod všemi kostely vám ukážou prostory, kde inkvizice mučila. Po celé Evropě mají tyto mučírny. Můžete si zaplatit a podívat se. Mají tam všechny ty mučící nástroje. Otře se s vámi, když vidíte, čím si tam lidé kdysi procházeli. Bylo to prostě strašlivé a oni to otevřeně přiznávají. Co je to tajemné číslo, které identifikuje šelmu? Číslo šelmy je 666. Toto číslo je zajímavé z matematického hlediska. A verš říká, že je to číslo člověka, je to číslo jejího jména nebo jejího titulu, tak je psáno.
Jednou jsem jel po cestě a vyfotil jsem tuto fotku. Někdo měl na SPZ-ce 666 a lidé říkají, o, co to znamená? Jednou jsem zase platil v obchodě a cena vyšla $6.66. A já říkám, podívejte na to. A prodavačka řekla, no jejda, podívejte. Já říkám, víte, co to znamená? A ona, ne, ale je to zlé. To je vše, co lidé vědí. Někteří, když jdou na veřejnou akci a dostanou lístek s číslem sedadla 666, tak se zeptají, jestli mohou dostat jiné místo, protože si myslí, že toto je zlé číslo. To číslo samo o sobě je jen obyčejné číslo v pořadí, ale je to číslo, které nám má odhalit identitu. Pokračujeme. Podívejme se na titul, který papež přijal. Toto je kniha, kterou napsal Jan Pavel II. A podívejte se na stránku 3. Při konfrontaci s papežem se musíme rozhodnout. Vůdce katolické církve je definován vírou jako vikář Ježíše Krista. Vikář znamená zástupce. A takto je věřícími přijímán. Je zástupcem Ježíše a takto je uznáván. Ale Ježíš řekl, že jeho zástupce je Duch Svatý. Papež je považován za člověka, který na zemi představuje Syna Božího, který zastává místo druhé osoby všemohoucí božské trojice. Vidíte to? Pokud jste to nepostřehli předchozím citátu, kde papež říká, zastáváme místo Boha na zemi, tak tady to říká znovu. Zastáváme místo druhé osoby božství, Ježíše Krista na zemi. To je dosti odvážné. Papežský titul je Vicarius Filii Dei. To je oficiální titul v latině, znamená to zástupce Syna Božího. V katolickém magazínu Our Sunday Visitor z 18. května 1915 se píše, někteří mi říkají, že takový časopis neexistuje, mám ho na mikrofilmu. Jaká jsou písmena na papežově koruně a co znamenají? Text na papežově koruně je tento. Vicarius Filii Dei, což je latinsky vikář Syna Božího. Ve skutečnosti existuje několik dokumentů, ve kterých je toto uvedeno jako oficiální titul papeže. Víte, nejvyšší kněz v Biblii měl nad hlavou zlatou plaketu a na ní bylo napsáno svatost Hospodinu. To bylo jejich povolání. Ale mnoho papežů nosilo na hlavě mitru s nápisem Vicarius Filii Dei. Různá království dávala papežům darem koruny a mitry a na některých byla malá cedulka s tímto titulem. Ale někomu došlo, co tento název znamená, a tak je přestali nosit. Papeže Františka neuvidíte nosit tuto korunu. Tady máme, na co tento titul ukazuje. Vicarius Filii Dei. Jistě si ze školy pamatujete, že římská písmena mají číselnou hodnotu. V je 5, I je 1 a tak dále. M je 1000. Když přiřadíte těmto písmenům číslice a sečtete je, mimochodem chcete slyšet úžasný fakt o římských číslech? Když sečtete prvních 6 římských písmen, dostanete 666. Myslím, že je to velice zajímavé. V je 5, I je 1, C je 100 jako century. Když sečtete tato písmena, Vicarius je 112, Filii je 53, Dei je 501 a voilà, sečtete je a máte 666. Bible říká, že je to číslo člověka. Skrze celé zjevení číslo 7 představuje dokonalost nebo kompletnost. Číslo 6 představuje nedokonalost. Bylo to základní číslo babylonské číselní soustavy. Trojice šestek tedy symbolizuje trojitou jednotu bludu, spojení draka, šelmy a falešného proroka. Navíc mějte na paměti, že člověk byl stvořen 6. den. Bůh oddělil 7. den jako den pro Boha, aby člověk uctíval Boha. 666 představuje člověkem vymyšlené uctívání člověka a člověkem založené náboženství. Na samotném počátku Bible Bůh říká sedmý den, sedmý den, sedmý den. Mluví o Bohem ustanoveném náboženství, o uctívání stvořitele, který stvořil tento den jako upomínku, že on je stvořitel. Takže tu máme kontrast mezi dvěmi způsoby uctívání, které se nám objevují v posledních dnech. Otázka číslo 14. Kdo bude v nebi zpěvat? Chválit Boha. Bible nám to říká. Uviděl jsem jakoby skleněné moře smíšené s ohněm a také ty, kteří zvítězili nad šelmou, nad jejím obrazem a nad číslem jejího jména. Nad tím vším můžeme zvítězit. Stáli na tom skleněném moři, měli boží loutny.
Bible nám říká, že budeme zpívat chvály. Nemusíme se obávat toho, co se bude dít v posledních dnech, pokud je naše víra zakotvena v Kristu. Ale lidé musí být varováni. Všechno se nám to odehrává před nosem. Ďábel přiměl většinu světa, aby hledali nepravou šelmu a nepravé znamení šelmy. Očekávají nějaké monstrum nebo počítačový čip, který bude implantovaný do našeho čela nebo na naši ruku. Mají všechny tyto podvrhnuté nápady. Všichni stojí a koukají jedním směrem a mezi tím to na něj jde zezadu. Lidé potřebují vědět, o co skutečně jde. Je to o tom, koho uctíváte. A já se modlím za to, abyste udělali to správné rozhodnutí, že budete následovat Ježíše bez ohledu na to, jak to bude obtížné. Vím, že některé věci, které jste dnes slyšeli, byly tvrdé. Mám spoustu katolických přátel, kteří se dívají, a také protestantských. A říkáte si, jejde, tohle je těžká řeč. Tak vás prosím, prozkoumejte si důkazy. Toto byla zatím pouze první část, a to přednáška je trojdílná. Pusťte si i druhou část a pak třetí. A myslím, že vám to bude velice jasné. Modlete se o Božího ducha, aby vás vedl. Na závěr této části bych se za vás rád modlil, ale neodcházejte, za chvíli budeme odpovídat na vaše biblické otázky. Nebeský Otče, jsme ti vděční za to, že nás máš rád a že jsi nám dal svoje slovo, aby nám pomohlo poznat, co přichází. Pane, sedíme v údivu, když pozorujeme, jak dramaticky se tyto proroctví naplňují. Modlím se, abychom se ve svých životech rozhodli následovat tě, uctívat tě jako prvního, abychom se nezapletli do této globální modloslužby, která v posledních dnech bude v popředí a už nyní se tam dostává. Prosím, aby tvoje slovo a učení Ježíše bylo v našich životech první prioritou. Požehnej nám všem. Modlím se, abychom mohli zažít tvoje spasení a radost, abychom se neobávali posledních dní, protože pokud máme Ježíše, máme kníže pokoje a pokoj přesahující všechno chápání. Dej nám všem tuto zkušenost. Děkujeme ti a modlíme se v Kristově jménu. Amen. Bůh vám žehnej. Za několik minut budeme zpět s biblickými otázkami. Věděli jste, že Noé byl přítomen při narození Abrahama? Možná, že nebyl přímo v té místnosti, ale byl naživu a pravděpodobně vyprávěl příběhy o své plovoucí zoo. Od stvoření světa až po události posledních dní ze zjevení. BibleHistory.com je bezplatným zdrojem, kde můžete prozkoumat hlavní biblické události a postavy. Rozšiřte své znalosti Bible a přibližte se k Božímu slovu. Jděte do hloubky z BibleHistory.com. Chtěli jste být experti na Bibli, ale nikdy jste nevěděli, kde začít. Hledáte odpovědi, které vám přinesou radost, pokoj a naplnění? Pak si zamilujete zásobárnu proroctví od Amazing Facts, biblická studia, která jsou dostupná v 18 jazycích a obsahují 24 snadno čitelných lekcí. Zásobárna je naplněná biblickými texty s průvodcem, díky čemuž budete mít absolutní důvěru v to, co Bible vlastně říká o druhém příchodu, vytržení, o antikristu a o znamení šelmy. Naleznete také pravdu o pekle a posmrtném životě a praktický pohled na milost, spásu a jak opravdově žít, tak jako Ježíš. A to vše zcela zdarma na storeckles.com. Nenechte si to ujít. Začněte biblické studijní dobrodružství ještě dnes na storeckles.com. Vítejte, přátelé. Chceme vás opět přivítat u otázek a odpovědí naší série přednášek Zjevení pro dnešek. Pastore Dagu, to byla velmi zajímavá a důležitá prezentace, která odhaluje, kdo je šelmou představenou ve zjevení. Určitě k tomu budeme mít mnoho otázek. Ano, někdo by možná teď chtěl předbíhat a vědět, co je znamením šelmy. Budou si muset poslechnout naše další přednášku, v níž se tím budeme zabývat. O Babylonu a Americe budeme mluvit v dalších přednáškách. Tak pojďme na to. Dnešní první otázka zní: vždycky jsem si myslel, že antikrist je osoba a ne organizace. Mýlím se? Nože ve vedení organizace je osoba. Toho jsem se v dnešní přednášce nedotknul, ale myslím si, že o tom řeknu více příště. Na rozdíl od vlád, které jsou řízeny parlamentem, Bible opisuje šelmu s hlavou. Hlava představuje člověka a je to jeden muž, který je hlavou. Papež má kompletní moc. Má poslední slovo ve všem, co se děje ve Vatikánu a v církvi. Je zajímavé, že papež je obojím zákonodárcem i soudcem. Ano.
a je jedinou autoritou, což je svým způsobem unikátní. Není mnoho politických organizací, které mají strukturu jako Vatikán. Dokonce i v mnoha starověkých monarchiích králové měli jakousi kontrolu jejich moci, ale papež má opravdu absolutní autoritu. Ano. Naše další otázka zní, myslíte si, že je moudré, aby křesťané vydávali zákony, které vynucují křesťanství? Ano i ne. Vysvětlím to. Tohle byla velká otázka, se kterou zápasili zakládající otcové Spojených států. Věděli, že potřebují určité zákony. Zpočátku přemýšleli, že by zákonem vyžadovali 10 božích přikázání. Někteří přední zakladatelé, například Roger Williams, řekli, neměli bychom vynucovat zachovávání prvních 4 přikázání. Ostatní byli tím rozhořčeni. Roger bojoval s předními vedoucími puritánů, kteří říkali, musíte být v kostele každou neděli. I v Americe bylo náboženské pronásledování. Měli jsme i hony na čarodějnice a lidé byli pronásledováni, když nepřišli do kostela. Když jste se dopustili cizoložství, museli jste nosit šarlatové písmeno. Proto byl o tom napsán i román Šarlatové písmeno. A proto Roger Williams řekl, Bůh napsal 10 přikázání na 2 kamenné desky. První 4 přikázání se týkají našeho vztahu k Bohu. Každý člověk musí mít v tom svobodnou volbu. Posledních 6 přikázání musí být vyžadováno občanským zákonem. Vláda musí uzákonit respekt k majetku, zakázat křivopřísežnictví, když podepíšete smlouvu, musíte ji dodržet, chránit svatost manželství, vláda by se měla zasadit za respektování svatosti manželství. Tedy Roger Williams argumentoval v prospěch těchto posledních 6 přikázání, proto se stát Rhode Island stal velmi populárním státem. On říkal, tady budeme mít opravdovou náboženskou svobodu. Svoboda na Rhode Islandu byla tak populární, že ji postupně přijali další státy a tak se rozšířila. Takže měli bychom dodržovat křesťanské zákony, posledních 6 přikázání by vláda měla vyžadovat. Ano, velmi dobře. Možná bych k tomu dodal. Kdyby tu byla jedna náboženská entita, která by chtěla uzákonit náboženský zákon, vždycky bude prosazovat nařízení podle své věrouky. Přesně tak. A to by mohlo skončit pronásledováním. Ano. To vidíme v historii Evropy, ale i na jiných městech světa. Další otázka, kterou máme, zní, je Antikrist dnes na světě? Ano, lidé jsou většinou překvapení, když zjistí, že už v prvním století Jan ve svých dopisech napsal, že ve světě je mnoho antikristů. Slovo antikrist jako takové není v knize Zjevení, ale osoba antikrista je rozhodně tam. Slovo antikrist můžete najít v Janových dopisech, kde říká, že tu již jsou mnozí antikristové, lži mesiášové. Antikrist je někdo, kdo zdánlivě vypadá nebo tvrdí, že je následovník Hospodina, pravého Boha, ale nakonec něco z jeho učení je proti učení Ježíše Krista. A proto Jan řekl, že tu již je mnoho antikristů. Bylo mnoho falešných křesťanů i v Janově době, kdy napsal svůj dopis. Dobře. Ale ten hlavní antikrist je určitě živý a zdravý a vládne světu tak, jako jsme to prezentovali v naší přednášce. Dobře, přejdeme k některým otázkám, které nám byly zaslány během přednášky. První zní, opravdu existují 3 anděle letící prostředkem nebe? Ve skutečnosti je jich mnohem víc než 3 andělé popsaní ve Zjevení. Když půjdeme do Zjevení 18, najdeme 4. anděla nebo jednoho z těch 3, který se znovu vrací. Nevíme, jestli to je jeho opětovný návrat, ale tito andělé reprezentují poselství. Myslím, že i v prvních kapitolách Zjevení se mluví o andělích církví a je jich tam 7. Ježíš má pro tyto církve poselství. Andělé na nebi. Když by někdo chtěl něco rozhlásit po celém světě, muselo by to být obrazně rozhlášeno z nebe. Vyjádření, které je přeloženo jako mocný hlas, je v řečtině megafon. Tedy měli bychom použít megafon? Jedná se o poselství, které je mocně rozhlašováno. Ty anděly ze Zjevení neuvidíme fyzicky dalekohledem. Těžko bychom mohli říct, podívej, to je 3. anděl. Ve skutečnosti tu mluvíme o poselství těchto andělů. Ano, a v původní řečtině anděle jsou angelos, což doslovně znamená posel. Ano. Další otázka, kterou tu máme, říká, je islám zmíněný v biblickém proroctví, když je druhým nejrozšířenějším náboženstvím na světě? Ano, vlastně, ty jsi dělal k tomu studii. Kde je to, v 9. kapitole? Ano, když se píše o polnicích a také pečetích, 5. a 6. polnice mluví o vzestupu Mohameda a rozšíření islámu. Ano, je tam i zajímavé časové proroctví vztahující se k délce jejich vlády.
Vyplnilo se velmi přesně a někteří přemýšlí, jestli bude islám hrát roli v posledních dnech. Myslím si, že musí. Jestliže je to druhé největší náboženství na světě, musí hrát nějakou roli. Možná o tom řekneme něco více později. Dobře. Další otázka, která nám přišla, zní: proč se modlíme, aby se stala Boží vůle zde na zemi? Nebude snad Boží vůle tak, jak tak vykonána? Ne, ne vždy se stane Boží vůle zde na zemi. Lidé jsou překvapeni, přemýšlí, není Bůh všemohoucí, neprosadí svoji vůli? Ne, proto Bible říká, pokud chceš. Nikdy nekonáme Boží vůli a to není jeho vůle. Není jeho vůlí, když hřešíme. Bible říká, že Pán nechce, aby někdo zahynul. To je v 2. Petrově kapitole 3., ale chce, aby všichni dospěli k pokání. My se modlíme, aby se stala Boží vůle na zemi proto, že ďábel běsní na naší planetě a dělá věci, které nejsou Boží vůli. Hřích není Boží vůlí, ale jednoho dne ten kámen vyroste v mohutnou horu a zaplní celou zem. A poznání Pána naplní zemi, jako vody naplňují moře. Jednoho dne bude znovu celá země konat Boží vůli. A za ten den se modlíme, přijď království tvé, staň se tvá vůle. Ještě se to neděje, někteří lidé odporují Božímu království zde na zemi. Dobře, máme další otázku. Myslím, že o tom budeš mluvit v další přednášce, ale otázka zní: proč je Boží znamení umístěno jenom na čelo, ale znamení šelmy na čelo a na ruku? Dobrá otázka. Ano, budeme o tom příště mluvit víc. Na čelo to představuje místo ve vašich myšlenkách a vašem uctívání. A ruka reprezentuje činy. Nikdo není spasen ze skutků, jsme spaseni pouze vírou. Tedy Boží pečeť je umístěna na čelo, což znamená, že je to o našem uctívání, o rozhodnutí v našich srdcích. Zatímco někteří, kteří slouží šelmě, to dělají jen proto, že chtějí nakupovat nebo prodávat. Dělají to z pracovních důvodů. Jiní to dělají proto, že tomu skutečně věří a uctívají šelmu. Takže pokud mají znamení na ruce ve skutcích, říkají, já tomu nevěřím, ale budu to dělat. Někteří se podřídí ve svém jednání, jiní úpřímně uctívají šelmu, proto jsou někteří označeni na ruce, jiní na čele. O, teď jsem vám dal příliš mnoho informací. Pusťte si další přednášku a dozvíte se zbytek. Teď nemáme čas. Dobře, další otázka. Může na spaseného člověka dopadnout posledních 7 ran? Rány mohou dopadat kolem nich, ale oni jimi nebudou zraněni. Mnoho křesťanů teď možná bude šokováno tím, co řeknu. My věříme, že Bible učí, že křesťané budou na tomto světě, když budou dopadat rány, ale budou před nimi chráněni. Stejně jako Bůh chránil Izraelity, když dopadlo 10 ran na Egypt. Je zajímavé, že mnoho z 10 egyptských ran je podobných 7 ranám ze zjevení. Prvních 3 z 10 ran, které dopadly na Egypt, Izraelité trpěli spolu s Egypťany, ale Bůh je ochránil během posledních 7 ran. Tedy když zjevení mluví o 7 ranách, Boží lidé jsou kompletně uchráněni. Možná budou padat kolem nás, ale nestrachuj se. Žalm 91 říká, nestane se ti nic zlého, rána se ke tvému stanu nepřiblíží, ale také se ve stejném žalmu říká, uvidíš na vlastní oči, po tvém boku jich padne 1000, 10 000 po tvé pravici. Bude se to dít kolem nás, ale jako Noé v korábu budeme uchráněni během posledních ran v poslední době. OK, někdo jiný se ptá, kdy začne posledních 7 let soužení? Po ukončení doby milosti, kdy každý nakonec bude tříben k přijmutí buď Boží pečetě, nebo znamení šalmy. Něco se děje ve světě a děje se to právě teď. Myslím, že víte z proroctví, že přijde tříbení, ve kterém se všichni polarizují. A vidíme, jak polarizovaná je naše země do dvou extrémů právě teď. A není to jen u nás. Vidíte to v zemích po celém světě. Věci se polarizují politicky a brzy se budou polarizovat nábožensky. A nakonec to přejde do bodu, kdy každý buď přijme Boží pečeť a bude uctívat pravého Boha, Boží moc a Boží pravda se bude šířit mocným hlasem, nebo bude uctívat šelmu a její obraz. Bude čas pro následování. Někteří nebudou moci nakupovat ani prodávat. Poselství bude hlásáno mocně a jasně. Budou znamení a zázraky, bude je činit šelma i Boží lid, takže budeme muset znát pravdu. Pamatujete na Mojžíše? Udělal zázrak, ale faraonovi kouzelníci dělali zázraky taky. Tedy, než dopadnou rány, bude probíhat bitva zázraků, ale nakonec se každý rozhodne. Doba milosti se uzavře a potom přijde velká doba soužení, dopadne 7 posledních ran.
OK, v té otázce ale byla zmínka o 7 letech soužení. Nechci je nechat na pochybách. Říká někde Bible, že soužení potrvá 7 let? Ne, bude malá doba soužení a nikdo přesně neví, jak dlouho to bude trvat. Ale jsme si docela jistí, že 7 posledních ran není 7 let, protože Bible říká, že všechny jeho rány přijdou v jednom dni. A to znamená v průběhu roku. Den v proroctví je rok. A když přemýšlíte o závažnosti těchto ran, oceány proměněny v krev, sladká voda v krev, lidé spalováni velkým žárem, lidé sužováni vředy, temnota na trůnu šelmy, podíváte se na ty rány? Proto řekl Ježíš, pokud by se tyto dny neskrátily, žádné tělo by nebylo zachráněno. Rány, které postihly starověký Egypt, padaly během několika měsíců. Rány, kterými prošel Job, přišly rychle za sebou. Byla to otázka několika týdnů. 7 posledních ran bude velmi intenzivních, ale bude to méně než jeden rok. Nikde v Bibli se nemluví o 7 letech soužení, to je pouze domněnka. Dobře, další otázka. Pastore Dagu, můžeš říct si něco o 144 tisících? Ano, určitě chcete být součástí té skupiny, když budou svatí pochodovat. Ano. 144 tisíce jsou v podstatě apoštolové poslední doby. Nejsou jediní spasení, ale podívejme se na jejich popis. Čteme, že následují beránka kamkoliv jde, stejně jako apoštolové. Jejich počet je 12x12 tisíc. Víte, v první kapitole skutků se stalo něco zajímavého. Těsně předtím, než Bůh vylil Ducha Svatého na letnice a poselství se rozšířilo jako blesk. Píše se, že Petr vstal a řekl, měli jsme tu 12 apoštolů, jeden nám chybí, Jidáš se oběsil. Musíme nahradit Jidáše. Prošli procesem a nahradili Jidáše. A text pokračuje tím, že pak Duch Svatý se stoupil. Toto číslo 12 získali zpět, tedy pod vedením 12 apoštolů. Ale oni nebyli jediní zachráněni a naplněni duchem. V horní místnosti jich bylo 120. Ale těch 144 tisíce je zvláštní skupina se zvláštním vztahem a zvláštním dílem v posledních dnech. Víte, Ježíš řekl o Natanaelovi. Tady je Izraelita, v němž není lsti. Bible říká, že 144 tisíc nemá v ústech lest. Jsou čestní, následují beránka. To je, jak si definuje jako apoštoli, ale prostřednictvím jejich kázání se obrátí velké množství a mnoho jich bude spaseno. Ježíš poslal apoštoly ke ztraceným ovcím domu Izraele a v posledních dnech před druhým příchodem budeme mít 12x12 tisíc těch, kteří půjdou do celého světa. To je to, co to znamená, ale nejsou jediní, kdo jsou spasení. A myslím, že máme lekci, která hovoří více o 144 tisících. Ano. Budeme o tom brzy hovořit. Určitě si počkejte na tento program. Pastore Dagu, proč mají některé Bible ještě jiné knihy a jak víme, které jsou inspirovány? Nože, většina protestantských biblí, nebo všechny, mají stejný počet knih. Některé katolické Bible, jako Douay verze, mají nějaké knihy většinou z doby mezi starým a novým zákonem, kterým říkáme apokryfní knihy. Mají pochybný původ, ale například knihy makabejské jsou dobrým historickým zdrojem. Ale i někteří katoličtí kněží říkají, že pravděpodobně nejsou inspirované jako svatý kánon písma. A pak některé z nich, které se objevily mimo děk v minulosti a jsou trochu pochybné. Víte, jedním z důvodů, proč víme, že knihy, které nyní máme v Bibli, jsou posvátné, je, že při křížovém porovnávání souhlasí, podporují se navzájem. Mezi knihami Bible existuje symbiotický vztah. Petr cituje Judu a Juda cituje Petra. A Petr cituje Pavla a Ježíše. Napsání knih se podíleli všichni apoštolové. Byly uznány ranou církví. Lidé, kteří byli naživu současně s apoštoly, věděli, že tyto knihy jsou autentické. Některé další knihy se objevily později v historii a nikdo nevěděl, odkud pocházejí. Pravděpodobně je napsali někteří vedoucí církve, kteří chtěli něco zdůraznit, ale stává se, že části jejich učení si vzájemně odporují. Jsou tedy považovány za neautentické knihy a nejsou v protestantských biblích. Dobře, tady je zajímavá otázka. Má ekologické hnutí nějaký význam v biblických proroctvích? Myslím, že ano. Víte, zjevení nám říká, myslím, že je to zjevení 11, že Bůh zničí ty, kteří ničí zemi a rozněvali se národy.
Ano, je to zajímavé, že zjevení říká, že v posledních dnech se lidé budou obávat zničení země. To je to, co dnes zaplňuje titulky zpráv ve všech západních zemích. Lidé mají velkou starost. V Evropě budou mít speciální, jak tomu říkají, zelenou neděli, kde se sejdou všichni vedoucí církví a budou mluvit o tom, jak zachránit životní prostředí. Takže si myslím, že pod záminkou záchrany Matky Země přimějí všechny ateisty na světě, aby spolupracovali s křesťany. Zdá se, že všichni uctívají Matku Zemi. A je zajímavé, když sledujete programy o přírodě produkované ateisty, že říkají, není příroda zázračná, není příroda nádherná. Jak zázračné je, že příroda dělá tyto věci a já přemýšlím, proč neřeknou Bůh? Mají problémy s přiznáním, že existuje inteligentní Bůh. Ale toto je způsob, jak sjednotit miliony ateistů na světě s křesťanstvím pod společným cílem zachránit svět a zachránit planetu. Myslím, že to bude hrát roli. OK, mají už lidé znamení šelmy? Ne, nikdo ještě nemá znamení šelmy. Až když to bude prosazováno jako zákon, že buď se podvolíte, nebo si nebudete moci koupit a prodat, pak ti, kdo si vyberou tuto volbu, budou mít znamení. Bodem zlomu bude, že lidé se rozhodnou dodržovat zákony šelmy místo božích zákonů, pak přijmou znamení šelmy. Dobře, jaké politické síly bychom měli sledovat, když se blížíme ke konci času? No, my jsme dnes zjistili, že římskokatolická církev je politická moc a je to náboženská moc. A také jsme zmínili Spojené státy. Máme ale i další přednášky. Přátelé, není lepšího času než nyní k poslechu našeho studia, které se zabývá USA v proroctví, takže to je další. Myslím, že spolu s tím byste měli sledovat, co se děje s rozdělenou římskou říší, která se v současné době skládá většinou ze zemí Evropské unie a všichni budou spolupracovat. Také myslím, že Čína bude mít zajímavou roli, takže to budeme sledovat a uvidíme. OK, takže sledujte další přednášky. Ano, bude toho víc. To je možná otázka, kterou jsme řešili dříve, ale mohli bychom na ní rychle odpovědět. Opravdu jsou tři nebe? Asi je to odkaz na to, že Pavel byl vytržen do třetího nebe. Ne, nejsou to různé úrovně nebes. Když Pavel říká, že byl uchvácen do třetího nebe, mluví o třetí definici nebe. Židé to chápali tak, že prvním nebem byl vzduch kolem země, atmosféra, kde létají ptáci a plovou mraky. Druhým nebem byla nebeská tělesa, kde jsou umístěny slunce, měsíc a hvězdy. Třetí nebe bylo místem božího příbytku nebo ráje, kterému říkáme nebe. A když říká třetí nebe, mluví prostě o místě, kde přebývá Bůh. Ne, že by v nebi byly tři úrovně, kde máte lidi oddělen na základě toho, jak dobří byli v tomto životě a tak dále. OK, tady je otázka, která říká, měli Židé formu křtu nebo koupele předtím, než Jan Křtitel začal kázat? Víte, mnoho ortodoxních Židů v době Jana jako esejci praktikovalo obřadní očišťování. A většina současných Židů, což je zajímavé, praktikuje pravidelné umývání. V době Kristově prošli ceremoniálním umytím, ale ne vždy to byl křest. Ale dnes, nechci někoho urazit, ale když procházíte starým městem Jeruzalémem, je rozděleno na čtyři čtvrtiny. Byl jsi tam se mnou před pár lety. Je opravdu snadné vidět, že židovská čtvrť je nejčistší. Jsou velmi pečliví ohledně umývání a čistoty, ale neuznávají tolik křest, který měli ze starých časů. A myslím, že se našly nějaké skupiny v židovské tradici, které praktikovaly tento typ očišťování. Ano, esejci. Jako esejci v Qumranu, kde byly nalezeny svitky od Mrtvého moře. Tady je otázka, pastor Dagu. Napodobí Satan Ježíšův druhý příchod? A pokud ano, bude mít v dlaních jizvy? Ano i ne. Bude se Satan snažit vydávat se za Krista?
Ano, určitě. Ježíš řekl, že budou falešní Kristové a falešní proroci. A myslím si, že ďábel chce tímto způsobem svést lidi. Bůh přišel na zemi v podobě člověka, vtělení Ježíše. Nevím, jestli se Satan zmocní nějakého člověka, nebo se prostě jen objeví jako anděl světla. Bude tvrdit, že je Kristus. Nebude mít moc přijít z nebes, jako přijde Ježíš. Pouze Kristus to bude schopen udělat. A když přijde Kristus, nedotkne se země. Budeme vzati, abychom se s ním setkali v povětří. On se nedotkne země. Ano, když přijde Kristus, nedotkne se země. Budeme uchváceni, abychom se s ním setkali ve vzduchu. Tedy ďábel nebude schopen padělat naše vytržení. Takže pokud někdo chodí kolem, nebo někdo v televizním kanálu řekne, víte co, Ježíš se objevil, nebudu se ani dívat. Bible říká, nevycházejte, ani se nedívejte. Satan bude velmi přesvědčivý, velmi podmanivý, velmi majestátní. Bude citovat písmo, bude vypadat láskyplně, bude dělat zázraky. Satan dokáže zázraky. Může snést oheň z nebe, udělal to v knize Job. Takže ano, věřím, že Satan se bude v posledních dnech snažit vydávat za Krista. Dobře, tady je další otázka. Děti se rodí se sklonem k hříchu. Proč by neměly být pokřtěni? No, myslím, že děti jsou zasvěceny. Děti se rodí tak, jako všechny bytosti od pádu do hříchu, se sobeckou přirozeností, ale dokud nevyrostou, nejsou schopny vědomně učinit rozdíl mezi dobrým a špatným. Nemohou činit pokání ze svých hříchů. Myslím, že je skvělé zasvětit své děti Pánu, ale když to rodiče dělají, tak vlastně zasvěcují Pánu sebe. Ale malé dítě nelze naučit desateru. Bible říká, jděte, učte a křtěte. V Bibli neexistuje žádný příklad křtu dítěte. Miminka v Bibli jsou odevzdávány Bohu a to bychom měli dělat. Ježíš byl zasvěcen jako dítě a pokřtěn, když mu bylo 30. Tedy vina není na člověka kladena, dokud nerozezná správné od špatného a není schopen se rozhodnout. Například byste nezacházeli s někým, kdo má možná mentální postižení stejně, jako s někým, kdo rozumí tomu, co dělá. Absolutně. A Kristus řekl, že kdybyste byli slepí, neměli byste hřích. Vy ale říkáte, vidíme a tak váš hřích trvá. Tomu, komu je mnoho dáno, od toho bude mnoho požadováno. Miminko neví. Ano, další člověk se ptá, kdy bude bitva Armagedon? Je to před druhým příchodem nebo na konci tisíciletí? Bitva Armagedon je poslední bitva mezi dobrem a zlem, která začíná před druhým příchodem. Dalo by se říci, že jde o první fázi bitvy, kdy drak bojuje se ženou a končí, když ďábel ve zjevení 20 obklopí město Boží, aby zahájil svůj poslední útok. A tak je asi správnější nazvat ji armagedonskou válkou. Ale myslím, že začíná právě krátce před Kristovým návratem a končí po miléniu. Začíná druhým příchodem, ale končí soudem, kdy je ďábel a jeho andělé vrženi do ohnivého jezera. Ano, tehdy je válka definitivně vyhrána. To je na samém konci. Ano. To je skvělé. Přátelé, rádi bychom vám připomněli naši bezplatnou nabídku pro tuto přednášku. Je to kniha Antikrist 666. Jasně pojednává o tématech, která jsme dnes probírali. Rádi vám ji zašleme. Stačí, když vyplníte formulář. Chceme vás povzbudit, abyste navštívili web zjeveniprodnešek.cz a tam si můžete objednat knihy zdarma. Pastore Dagu, čeká nás další velmi důležitá přednáška. Ano, budeme mluvit o znamení smrti. Přednáška se zabývá antikristovou mocí a tím, co je znamením šelmy. V této lekci se také dotkneme Boží pečeti, takže všichni, pokud chcete vědět, jestli nedostáváte špatné znamení, ale to správné, udělejte si čas a znovu se připojte. Přátelé, ještě není pozdě na to, abyste zavolali svým přátelům. Povzbuďte je, aby se připojili. Stačí, když jim pošlete odkaz na zjevení pro dnešek. Můžete je dokonce poslat s osobním pozváním. Můžete natočit krátké video a říct, nenechte si ujít tuto přednášku, zejména při všem, co se dnes děje ve světě. Myslím, že není příhodnější doba pro tyto přednášky, než je nyní, přátelé. Myslím, že ta proroctví, o kterých mluvíme, se nám odehrávají před očima a Bůh chce, aby se lidé připravili. Modlete se tedy za tato setkání, modlete se za to, aby všechno šlo technicky dobře a aby Bůh vylil svého ducha. Věříme, že mnoho lidí se bude připravovat na Ježíšův návrat. Naše série pokračuje až do 2. září.
Každý čtvrtek zveřejňujeme další přednášku, takže příští týden budeme zpátky. Zůstaňte s námi. Přátelé, pokud jste doposud nějakou přednášku vynechali, neměli byste zmeškat ty, co přijdou, protože právě teď to začne být opravdu zajímavé. Opět vás chceme povzbudit, abyste pozvali své přátelé ke sledování další přednášky a celé série. Těšíme se na vás.